Takže mám 3 karty. 1, 2, 3. První je Ačko pikový. Dám ho vedle. Dále mám Ačko pikový. A třetí karta dvojka srdcová. Dvojku dám do spod, ale ve spod je Ačko. Ačko je i na vrchu. A zákonitě, když je Ačko tady i tady, tak musí být i tady. Pak logicky musí být dvojka srdcová dole. Když je dvojka dole, musí být i nahoře. A když je dvojka dole i nahoře, tak je uprostřed. V tom případě pak musí být Ačko tady, Ačko tady, Ačko tady. Tedy měl jsem Ačko, dvojku a žolíka.